Where's the ladder? It's got to be around here somewhere. Ladder? Žebřík? Tady je. Got it. Great, bring it over. Ty vole, ještě, že to nemusel hledat někde hodně to, vole, protože já jsem píče, já to vždycky ztratím se. Oh, really? Ladies first. Ty vole, kdyby ta chtěla hodit trošku.